Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásné, příjemné pondělí. Dneska máme 11. ledna roku 2021. Hele, sluníčko, teď je to dobrý, teď jsem dobře ozářený. Já se musím takhle natáčet různě, protože tady nemám žádný svícení. Možná, že bych si mohl... No, trošičku to snad pomůže. Já vám řeknu, přátelé, že teď jsem byla 3 dny doma, to jste konkrétně zaregistrovali, měli jsme livestream v pátek z mýho nového zařízení, což tam byly chyby, jo, to jsem za ty chyby ráda, protože chyby se musí odstranovat za pochodu, taky byla postreamovka a dneska ráno jste mohli vidět vyhlášení vítězů Michel Macky 2021, teda respektive vítězů návrhu, jo, ten vítěz, co vyhrál, tak dostal určitou cenu a ten návrh nás bude provázet po celý rok, protože za pár dnů já už mám připravený nějaký snímky na zveřejnění a už receptíky se jenom pohrnou. Ale to, jak, co po vás budu chtít, tak to není teď meritu tohoto videa, to vám řeknu v samostatném videu. Co jsem si dala teda dneska k jídlu, protože za ty 3 dny jsem prostě pořád jenom žrala. Žrala a chlastala, to se přiznám. A teď se zase musím pročistovat, tak já jsem si dala mandarinky. Měli v bile tady tyhle ty, jo, takovýhle malinký. Člověče, tyhle ty malinký jsou nejlepší. Já jsem to zjistila, že jsou zaprvé perfektně sladký, než takový ty velký, takový s tou opukanou kůrou, jo. Ty jsou většinou, mají hodně pecek a jsou kyselý, ale tyhle ty, ty jsou fakticky normálně sladěoučký, tyhle ty mandarinky. To máte určitě taky rádi, ne? Nemýlila jsem se. Takže dneska budu celý den pojídat citrusy. Mám tady ve štrozoku ještě 2 banány, takže dneska si dělám prostě ovocnej den a tramvajčaj. Jo. No, chyby ve videích. Já jsem schválně počkala, nepsala jsem to do komentářů pod video, kde jsem vám ukazovala vítěze, nebo vítězný návrh, ale počkala jsem, až to bude mít více jak 1000 zhlídnutí a čekala jsem, že někdo odhalí chybu v tom videí. No. Tak chybu v tom videu jste neodhalili. já jsem teda typ člověka, který se za chyby absolutně nestydí. A spíš mě tyhle ty chyby jako zvyšujou zájem, kontroverzní zájem o můj YouTube kanál, což je velice dobrý. Jo, a mám to vychytaný v tomhle směru. Víte, co tam bylo za chybu? No, jelikož jsem čekala do půlnoci, a takhle, podle pravidel bylo, že 10. úderem půlnoci, to znamená, že 10. jo, to znamená z neděle na pondělí, ta poslední minuta v neděli bylo ještě 10. a já jsem to video natáčela až 11. takže v titulku mělo být 11. a já jsem měla říct taky, teď je 11. po půlnoci a já jsem to tam prostě celý spletla. Hele, to video je zveřejněné a já ho samozřejmě nebudu stahovat a nebudu ho opravovat, protože to takhle bude prostě na furt, jo. Já jsem trošku jinačí než většina youtuberů, který se prostě za tyhle ty chyby, ty by se prostě styděli s něčím takovým vylíz, pokud to není prostě vyšperkovaný a tak dále a tak dále. Takže by to stáhli a prostě by to přetočili znova, což já jsem ráda za tuhle tu autentičnost, jo. Abyste viděli, že Jarka Broky je taky člověk omylný a že se prostě někdy při tom blázinci youtuberským může seknout. A sekla jsem se kolikrát, třeba například takový to video, a počkejte, to se schválně podíváme. Já to tady mám druhým tom. To se schválně podíváme. Pamatujete si na to video s tím, jak jsem vařila, ne myšička kašičku, ale jak jsem vařila ty nudle? Jo, víte, co myslím? Ty nudle, jak jsem koupila v akci tu, já jsem myslela, že to je polivka, ale oni to byly nudle. Jo, to jsem koupila v korejský prodejně tady v Praze. A to byl velký balík, takže jeden ten sáček vyšel asi na 6 korun. Jo. Ale počkejte, já vám ukážu zajímavost. No, protože to taky to lidi, jako ať to smažu, ať to přetočím znova. A houbele, já se to neudělal, já jsem to tam prostě nechala. A to video má teďkon už velice hodně zhlídnutí. Počkej. Videa a nejpopulárnější, nejsledovanější, samozřejmě, že není jako na tom Primu, jo. Ale tady pálivé instantní nudle s kuřecím masem, jo.
mají skorem 70 tisíc zhlídnutí. Se na to podívejte, jo, tady. A když si to rozkliknu dál, tak to video je samozřejmě zpeněžený. Takže já jsem na této chybě, to vám řeknu takhle, já vám nesmím říct jako prostě přesně CPM, jo. Ale můžu vám říct za tu celkovou, za ten celkový čas, který je, tak kolik jsem schválně na tom videu vydělal za celou dobu. Tak hele, takže za 6-korunový sáček jsem vydělal, co tady mám. A já vám to nebudu ukázat, vy mě musíte teď věřit. Já vám nebudu ukazovat přesně, protože si můžete myslet, že jsem si to vymyslel teď. No? Ale já jsem na tom videu vydělal $68. Ať si to přepočítejte kurzem, kolik to je $68. Počkej, to, hned to tam dám, protože to mě samotného zajímá. $68. Tady to už mám. $68 USD.cz je, jo, takže na tom 6-korunovém sáčku jsem vydělala 1467 korun, ale no tak to je paráda, jo, to je bomba. Dolar jde nahoru, je tam křivka, jo, takže je to lepší teď pro mě. Jo, že tam prostě je korunový rozdíl a už to je prostě víc, jo. No, takže a tohle to já říkám právě těm mladším youtuberům, kterým kolikrát dávám inspiraci. Já nerada radím, jo, jako lidem, jako co mají točit a jak tak, no, ale když se za mě obrátějí jako s radou, ať už je to třeba ve skupině, kde jsem moderátorkou, anebo youtuberský, že jo, YouTube poradna, a nebo takhle soukromně, tak jim vždycky tu radu dám, že ať se nestydějí za ty svoje chyby. Na tom je založený YouTube, jo, prostě. Čím víc budete dávat autentické snímky, a třeba i ze sebe uděláte prostě dilinmanskou, jako já ji dělám ze sebe velice ráda, tak tím budete mít větší úspěch. A na tomhle tom jsem se to založil. Hele, to mě teďkom psal člověče nějaký člověk, jako, no, ty zveřejňuješ samý prostě takovýhle, ty zveřejňuješ něco pořádného, když tvůj YouTube kanál půjde do kopru, jo, no, začal mě prostě radit, takový jako koučer. Já jsem mu pak ve finále řekl, hele, jestli ještě něco napíšeš, tak tě zablokuju, protože jako už mě unavuje s těma kecama. On mě tam posílal prostě odkazy, abych zveřejňovala jako určitý třeba katastrofy, které se staly, anebo prostě aktuální dění tady politický a tak dále. Jo. Tohle můj kanál je absolutně apolitický, takže jsem mu řekl, já o vaše rady nemám zájem, slušně jsem se chovala, protože on byl taky slušný, on byl jako, akorát měl takový trošku sarkastický poznámky, jako tvůj YouTube kanál půjde prostě do zelí, jo, nebo takhle to nějak tam napsal, jo, a že si nenechám poradit a že jsem hned nabroušená, když mě chce někdo dobře poradit a že sama radím lidem. Já nikomu neradím, jako já vám dávám inspiraci, jo, ale abych řekla, dělejte to takhle, no tak to ode mě neuslyšíte, jo. Hele, já vám můžu poradit třeba s těma právníma otázkama, můžu vám poradit s těma technickýma věcma, taky všechno neznám samozřejmě, sama si taky nechávám radit v určitých věcech a tak dále, ale hlavně já na svůj YouTube kanál nechci spát politiku. Já politice nerozumím. Hele, teď jsem člověče před asi 2 hodinama vyplnila anketu deníku Metro na Facebooku. Tam se podívejte, je to dnešní otázka. Co si myslíte o Danielu Landovi? Tak pana Daniela Landu znáte, všichni, já ho teda neznám osobně, neměl jsem tu čest ho poznat osobně. Poprvé jsem ho někdy zaregistrovala, to bylo ještě za totáče ve filmu Proč? To bylo ten film o těch fotbalových chuligánech, že jo? Což byl dobrý snímek, který vlastně jako byl kontroverzní v určitý době, že to vůbec prostě pustili do kin, protože to bylo ještě za minulého režimu. Ale ukazovalo to prostě to dění a to dění, které je dneska vlastně 100x horší, než třeba bylo dřív, jo. Když jako tam to vycházelo z nějakého pravý skutečnosti, že ten vlak, jak byl prostě vyrabovaný od těch chuligánů, tak to se opravdu stalo. A v návaznosti taky na ty situace, které byly v Bruselu tehdy, jo, jako to. No, takže já jsem tam napsala, jaké já můžu mít názor na pana Landu, já jedině pozitivní. Já mám na člověka, který ho neznám, tak mám vždycky pozitivní názor, nedělám si tu negaci jako dopředu. Co se týče jako zpěváka a umělce, tak to samozřejmě ano, jo, protože jinak by to takhle daleko nedotáhl. Je důležitý, aby umělce lidi poslouchali, že jo, aby prostě jim něco předal. Trošku mi tam faliruje, protože já jsem ho viděla v tom,
teď nedávno byl v živém streamu u pana Luboše Xavera Veselýho a tam on jako prostě hrdě hlásil, že jako miluje jako naší vlast. To mě tam trošičku jako falíruje u tohoto. Já neznám jeho politický cíle a vůbec mě to ani nezajímá, jo. Protože, jak říkám, já se o politiku nestarám, nerozumím. To řeknu, rozumím spoustu věcem, umím řídit tramvaj, jo, a říkám si, že chleba bude vždycky o dvou kůrkách, až bude prostě tady takovej někdo nebo takový, ale zase na druhou stranu musíme si připomínat ty věci, které se staly jako před mnoha lety, že jo. A celou určitě si nechceme připustit, aby se něco takového opakovalo, tam taky ty lásky vlastně, že? Ale já si myslím, že je úplně automatický, že člověk by měl mít rád svou zem. Já ji taky mám ráda, jinak bych tady nežila, jo? Jinak bych prostě vzala kramely a hodila bych tam někam prostě jako na druhý konec světa, třeba mezi Klokany, jo. Ale protože mám ráda tady tu zem, kde žiju, jo, tak se taky snažím prostě jí něco přispět. A jak já jí můžu přispět jako obyčejný občan? Jedině prací. Já mám ráda tuto zem, že mi umožnila operaci mojí, jo, životní, na mojí životní změnu. Že to bylo hrazený z veřejných zdrojů, protože bych si to sama asi v té době dovolit nemohla vůbec, prostě něco zafinancovat takového, což mi bylo hodně vyčítáno. Ježišmarja, to mě bylo vyčítáno. Takže já po té operaci se tady musím chovat jako řádný občan, nebo nemusím, já musím jenom zemřít, že? Ale jako chci se chovat jako řádný občan, makat jak barevná, platit daně hlavně, protože těma daněma vlastně vrátím tomuhle státu ten dluh, který jsem si tam na tom dala, že jo, že mě umožnili prostě a zafinancovali tuhletu moji životní změnu, což za to jsem vděčná. To je opravdu bezensácky. Za to jsem vděčná. No. Ale nemusím to jako pořád zmiňovat. Jo? Nebudu to zmiňovat k tomu, abych prostě já miluju tuhletu vlast, a teď se na mě koukejte kvůli tomu. Jo? Jestli je to něčí, jako, něčí cíl a něčí image, tak je to jeho věc, jo? Ale moje ne. Proč se o tom zmiňuju? Protože jen co jsem to tam dala do toho deníku Metro, jak mě psala nějaká paní úplně neznámá. Ať se o tom rozpovídám. Jo? A co proti panu Danu Landovi mám, že to jako nechci komentovat? A víte, co já jsem udělala? Já jsem na to vůbec nereagovala, protože to je zase nějaká provokatérka a já tyhle ty provokatéry už z poslední doby prostě vůbec nemusím a vůbec se s nima nebavím. Tam, počkáte, já si musím dát ještě mandarinky kousek. To je taky nejlepší, co dneska můžu udělat, si dát mandarinku. Protože provokatérů je čím dál tím víc, ale s tím se jako osoba veřejně známá musím smířit, jo, to se nedá prostě nic dělat, jo. Hodně lidí taky zajímá můj život, jo. A proto jsou taky třeba tyhle ty rychlovlogy, abyste viděli, o co go, co se taky jako děje v tom zákulisí mýho života. Hele, dneska mě překvapila zmínka o tom, že nějaká ombudsmanka z Libereckého kraje byla vyhozená z práce kvůli tomu, že ona byla, jak byly ty demonstrace, povolený, nepovolený, nezajímá mě to, nebyla jsem tam. Tak měla připnutou žlutou hvězdu, jo, takovou ty jako nosili dřív z donucení lidi židovské národnosti, že jo, to bylo za okupace vlastně naší, že jo, za protektorátu. A ohradila se proti tomu prostě ta židovská obec, že tohleto je pobuřící a to, hele, na to bych dala jako svůj názor, jo. Já vám něco řeknu. Já jsem se byla podívat před lety v Osvědčimi v Birkenau, což je vlastně bývalý vyhlazovací tábor v Polsku. Je to veřejně přístupný, že jo, určitě někteří z vás jste tam byli, někteří z vás se tam třeba chystáte, já to doporučuji se tam podívat, ale já jsem zjistila, že jsem strašně moc citlivý člověk, protože jak jsem to tam procházela, tak já jsem tam všude viděla prostě ty duše těch lidí, jo. Tak mě to tam prostě tam, měla jsem stísněný pocit, jak to kolem mě procházelo, jak se na mě koukali a říkali, jako nedopuste už nikdy to, aby se tady něco takového prostě dělo, jo. Co tam bylo, že stála jsem tam třeba na těch schodech, do těch šaten dolů, jak se vcházelo do těch komor plynových, jo. Oni to jako tehdy na cestě to rozbourali všechno, jo. Oni to vyhodili do vzduchu a dali tam
prostě nálože, aby potom, když by došlo k osmození, tak aby se nedochovaly úkazy, že jo? Takže jsou tam jenom torza z toho, ale třeba ty schody, které jsem se tam vcházel dolů, tak ty tam jsou, já jsem stál na těch schodech a normálně jsem tam fakticky cítila ty lidi. Tudíž, já bych si vůbec nedělala srandu z toho, z nějakých těch symbolů, jo, které jsou pro mnoho lidí. Počkej, já musím poplet. Neodcházejte, budeme pokračovat. Mě to tady svítí do poloviny toho, takže ježišmá, teď jsem ozářen a teď s tím nic neudělám. No, takže bych si vůbec toho nedělala srandu a nezesměšňovala toho, nepoužívala by to pro jiný účel než pro pietu. Jo, vemte si to. Já se vůbec nedivím těm lidem, že je to pobouřilo, protože vemte si to, že spoustu jejich předků tam zůstalo. Jo, přišli tam o svůj život. Takže jako v současné době při nějaký tady nějakých restrikcích, že jsou zavřený hospody. Nelíbí se mi to taky, jo. Ale používat tady nějakou Davidovou hvězdu přišpendlenou na kabátu ještě nějakým zavíracím špendlikem, oni to měli přišitý, přesně ji nesměli dát pryč, jo. No a čekajte, já musím dát pryč, mně se to nelíbí, ten záběr. Takhle. Takže se mi to nelíbí, jo, když toho někdo zneužívá. A nemělo by to tak být. Takže prostě to paní ombudsmanka nezvládla a já jsem s tím názorem, že prostě jako měla mít nějaký potrestání, ale spíš bych jí dala nějakou finanční ránu, než jí jako vyhazovala z práce. Jo, to už je zase takový to, že jako někdo prostě jako něco udělá a hned za to prostě letí z práce. Jo. To se mi taky nelíbí, protože za tím člověkem jsou třeba vidět nějaký činy, které jsou a pak jako jedním činem takovýmhle. Prostě to je celý zven smutný. No. Hele, já si půjdu dát další mandarinku, půjdu na toaletu. Já jsem vám vlastně ani neřekl, jako co mám dneska za linku, že mám linku 5. Ale to už jste vlastně viděli v nadpisu, že jo? Že jsem nadpis dala pětkové ty mandarinky. Jo? Pětkové mandarinky. Tak počkejte, ukážu vám tady tohleto RPčko, co mám, půjdeme se podívat. Spoustu aut, SMSky, teda SMSky, SPZky. Takhle. Víš, RPčko, linka 5, sluníčko nám krásně svítí a já si myslím, že bychom se neměli tady zaobírat nějakýma negacema a měli bychom tak nějak tak se prostě položit do klidu, protože o tom vlastně ten náš život je, jo, být v klidu. Protože pokud nebudeme v klidu, tak budeme, víte kde? Budeme v pořádných zádalmac. Mějte se všichni fajn a čau, Jarka Brky.